kurtizantkou B4B jsem se stala z toho důvodu, že mě nesmírně baví práce s lidmi. A to všechno právě B4B přináší. Potkávám strašnou spoustu zajímavých osobností, zajímavých podnikatelů. No a přináší to svoje ovoce, takže za 2 roky působení se mi podařilo vybudovat druhou největší franšízu B4B v České republice. Máme 80 členů a ti si mezi sebou pomohli k zakázkám za víc než 40 milionů korun za poslední rok. Pro B4B jsme se s Dančou rozhodli proto, protože rádi děláme práci, která má určitý smysl a hlubší přesah. A rádi děláme něco, co může pozitivním způsobem ovlivnit život jiných lidí. Naše role franchisantů spočívá v tom, že pomáháme zakládat kluby, otevíráme je pro lokální podnikatele a potom jim dáváme podporu, aby ty kluby mohly maximálně využít pro svůj biznis. Moje role coby franchisanta je právě propojovat kvalitní podnikatele, přičemž samozřejmě hlídám i to, aby nedocházelo ke střetu zájmů v oblasti podnikání. Členové by si měli pomáhat, neměli by si konkurovat, ale strašně důležitý je tam i ten lidský rozměr. Za 3 roky v B4B jsem získala spoustu a spoustu nových kontaktů. A se spoustou z nich jsem teď i na přátelské bázi, takže to není jenom o těch klientech, ale je to opravdu o tom získat si nové kamarády, získat si lidi, které v tom životě mám ráda a kteří mají rádi mě a vzájemně si pomáhají. Díky B4B jsem začala sportovat a získala jsem přístup ke spoustě zajímavých informací a založila jsem také novou firmu v loňském roce. Díky tomu se potkáváme s nesmírně zajímavými lidmi, což je super, protože získáváme nové informace, kontakty a hodně, hodně zajímavou inspiraci i pro sebe.